Dobrý podvečer. Vítejte na 15. zpívání mužských sborů v Dolních Dunajovicích. Pořádající sbor, který vám teď zaspíval, stejně jako všichni pozvaní hosté, svými písněmi vyjadřují vztah k rodnému kraji, k místu, kde se narodili, kde žijí, vyspívávají svou radost i trápení, objevují lásku, krásu, rodinu, ženy, víno. Snaží se o udržování a šíření tradic nejen ve svých obcích, ale i v širším regionu. A ještě musím představit pány po mé pravici, což je Varmužová cimbálová muzika. Jsou to pánové, kteří... Oni budou doprovázet některé sbory a samozřejmě vás přivítají od 7 hodiny večer o 19.00 na zpívání u cimbálu. Takže se máte na co těšit. Thank you.
pořádající sbor Dolní Dunajovice dospíval. Začali chlapi se scházet a zpívat v roce 2001 pod vedením pana inženýra Pavla Bravence. Takže určitě velký potlesk pro pana Bravence za 22. práci. Chlapi se schází jedenkrát týdně na zkouškách, v repertoáru mají především písničky z Podluží, ale i z jiných regionů Slovácka. Zúčastní se různých akcí a pravidelně pořádají tady toto zpívání mužáků. S názvem A když dojde Sobotěnka, se stejným názvem vydali společně se ženským sborem CD Nosič, a potom ještě samostatně natočili další CD s názvem V Dunajovskej dolině. Tento dnešní repertoár, který tady zazněl, je takovou poctou a poděkováním všem vinařům, především místním, kteří sbor po celou dobu jeho působení podporují, protože zpěv a víno patří neodmyslitelně k sobě. Dolní Dunajovice jsou pátou největší vinařskou obcí v republice. A všichni místní vinaři si určitě své vinice hýčkají. A to, že svoji práci dělají s nesmírnou láskou, ale i pokorou, určitě ucítíte v každém lahodném doušku vína.